Kostel svatého Osvalda v Milovicích má jednu velkou vzácnost. Jejím historické harmonium z roku 1861. V loňském roce se zjistilo, že je v tak špatném stavu, že se musí i hned jednat, jinak bude nenávratně zničeno. A proto se milovičtí rozhodli nyní uspořádat benefiční koncert na jeho záchranu. Iniciátorem byl hlavně pan Antonín Dros s maminkou, kteří o kostel pečují. Koná se to na vlastně záchranu Harmonia, vlastně varhan menších z našeho kostela, které jsou vyrobeny v roku 1861 a byly prolezlé červotočem a byly skoro zničeny. Takže jsme je nechali vlastně opravit a potřebujeme na to nějaký výtěžek vydělat, nějaký peníze vybrat, aby se to dalo zaplatit. Proč jsou tady ty varhany tak vzácné a cenné a je nutné je zachránit? To je vlastně taková, dá se říct, povinnost. Jakože po předcích, no. Ale víte co, to je, je to z roku 1861, do Milovice to dostalo nějakým roce 1912, jestli se nemýlím, a pan, opravoval to nějaký pan Červinka nám a říkal, že máme jedny z největších vlastně harmonií tady, co on opravoval v České republice. Je to z nějaké vídeňské dílny dělaný. Velmi vzácné historické harmonium ohrožoval červotoč a nyní ohrožuje i celý kostel. A proto pan Antonín Drost inicioval benefiční koncert, který se konal v místním atriu. Nejtěžší bylo sehnat vystupující, kteří by se vzdali i nároku na honorář, ale nakonec se vše zadařilo. V programu nám vystoupí vlastně Zuška Mikulov s dechovkou, pak Zuška Mikulov s klarinetovým souborem, pak bude zpívat Ondřej Kocourek, pak paní Magálová bude zpívat, pak vystoupí Zuška Břeclav Podivín a potom Radek Průdek na saxofon bude ze Zušky taky a potom nakonec tam hraje kapela Denver z Mikulova. Nádherné atrium v Milovicích se zcela zaplnilo diváky a lidmi, kteří přišli podpořit dobrou věc a přišli na pomoc vzácnému harmoniu. Úvodní slovo patřilo proboštovi Pavlu Pacnerovi. Chci poděkovat těm, kteří na tom měli velikou zásluhu, jak už bylo řečeno, že harmonium je restaurované, opravené. Takže já jsem k tomu došel, jak se říká, slepý k houslím. A tak jsem tady především, abych poděkoval, protože zatím stojí úžasné nasazení mnohých z vás, takže velké díky obci Milovice a všem, jak už bylo řečeno, nadšeným lidem, kteří neváhali spojit své síly a čas. Velké poděkování patří hlavně i účinkujícím všem vedoucím souboru, jako je pan Jaroslav Pospíšil ze Základní umělecké školy z Mikulova, pan Martin Konečný z dechové hudby Kosárek, nebo i paní Barbora Pospíšilová z klarinetového souboru při Základní umělecké škole v Mikulově. Na koncertu zaspíval i nadějný mladý zpěvák z Milovic Ondra Kocourek, který si dokonce střihl i duet se zpěvačkou Danielou Magálovou. Chodím na Zuš do Mikulova, kde už 5 let zpívám pod vedením pana učitele Víta Noska a hrají 4 roky na klavír pod vedením paní učitelky Silvany Karafiátové. A ještě chodím do folklorního souboru Hanísek a účinkuji v Městském divadle Brno ve hře Medicus. Každý historický kousek, stavba i památka má pro každou obec velkou hodnotu. Sděluje nám, co vše již zažila, kolik generací překonala a zaslouží si obrovskou pozornost a šanci na záchranu, stejně jako například harmonium nebo i celý kostel, který je také třeba zbavit červotoče. Velké díky všem, co se o to tady starají, hlavně rodina Drozdů, kteří tady k tomu nejvíc přispěli i k opravě harmonia. Takže jim velké díky za obec.